Ahoj, lidé dobří. Tak, tady jsem si dala nejdřív na sucho trochu opéct jeden toustík. No, hezky se opek. Tak ještě z druhé strany. Tak. No. Pěkně, pěkně. Jsem si do toho rendlíku natočila vodu a počkám, až se začne vařit. Připravila jsem si do mističky mikrotenový sáček a vyklepnu do něj. No. Jedno vajíčko. Rovnou to vajíčko posolím. Teď ten sáček, hele, neskákej mi tady, zavážu nití. Už nemusí být v té městičce, už to tam být nemusí. Tak. To mi to nejde, tralala. Tak, teď je to. Teď je to. Prosím. Než jsem to umotala, tak se voda vaří. A do té vroucí vody dám vajíčko. Mělo by být hotovo. No tak to jsem na to tedy opravdu zvědavá. Vážně jsem na to zvědavá. Vajíčko jsem vyloupla z igelitu a myslím si, že jsem ho vařila asi moc. Chtělo uvařit kratší dobu. Ukaž, jestli mám. No jo, mám pravdu. Mám pravdu. No jo, no to jsem ho vytáhla dřív, než se ukázala, než se ozvala minutka. No, máme ho aspoň na hniličko.
Tak si tady dám na něj ještě rajčátka. A pro dnešek stačilo ještě trochu zeleného. Ale to nemáme tak jednotvárný. No. A ukážu vám, jak je to vajíčko teda na hniličko. Chtěla jsem ho na měko. Příště. Nenechám ho tam tak dlouho. Tak, lidé dobří. Dobrou chuť. Jak on má problém to zaostřit? No podívejte ho.